Vážení přátelé, dámy a pánové, uvádíme afternoon show Ravena Argony. No tak jako vím, že nic nevím, tak se ptám, co mám říct chytrýho, že? No to bylo dobrý, vím, že nic nevím. No to není teda jako úplně můj citát, že jo, ale ty filozofové... Kdo to mohl říct? Platon, ne, teda jakoby Sokrates, ale ústy Platona. Aha. Pamatuju. Vím, že nic nevím. No. No? My jsme takový přerostlý děti, tak to občas je to 80 kilo, že je to takový základ na rozcvičení, spíš pro starší seniory a děti, možná vojáci ještě povolit. Dáš mi tam pak prázdnou tyč? Dáme. Ale ještě nemusíte, jako až docvičíte, no. Že jo? Jak máme tu rubriku sex versus vztahy, tak tohle je nový typ snubáku, jo, který se jako nedá jen tak sundat, jo, poněvadž se utáhne a drží jako pevně na palci. Takže to doporučujeme taky. Ne, ta prázdná tyč váží 95 kilo. Byla síla, to musíme zatleskat. On čerá šampion momentálně, takže dojdi překonat. Dojdi překonat, tak přijďte mi to ukázat, ale myslím si, že tohle to je tak jako nedáte. To je prostě 90 kilo a teď chápete to. Až ta rovnováha, jak tam není, ale fakt, to je blbý, protože no tak kdyby byla ze zlata ta tyč? Ne, to je, co je nejtěžší kov? Olovo. Taková rtuť, dobře. No. Ze zlata plněná rtutí. To je ale rtutí hlavně nějaká škoda.
Dobrý den. Máme takovou následující nabídku na Argonicom. Je to buď výklad karet, nebo astrologie, nebo si můžete objednat u nás kurzy, různé. To všechno se dozvíte na raven.argonim@seznam.cz. Ještě jednou si teda zopakujeme, jakou máme nabídku na Argonicom, jako když napíšete na raven.argonim@seznam.cz, tak si můžete napsat jako předpověď, karetní, astrologickou nebo kombinovanou, kterou dostanete mailem. No, to znamená, že jako když to dostanete písemně, tak to má jako mnoho výhod. Člověk si to pamatuje. Ano, například si to člověk pamatuje, pak se k tomu můžete kdykoliv vrátit a opravdu si to přečíst, aby nevznikaly nějaké jako nedorozumění, vy jste to řekl takhle, a ne, já jsem to řekl úplně jinak a tak. No, prostě je to písemně, čili to je první věc, jako že tam máte ten výklad po mailu, potom jako se můžete objednat i na osobní výklad karet, to znamená, že se sejdeme, většinou se tady scházíme, buď jako někde tady v čínské restauraci na Praze 7, nebo taky jak je náměstí Republiky Kotva, tam to všichni znají, tak tam je potom ten klub Jole, tak tam se jako můžeme setkat. A další, co tam je v té nabídce, jsou kurzy. Pamatuješ si kurzy, jaký tam jsou? No jasně, kurzy nesmrtelnosti, kurz výkladu tarotových karet, kurzy tantry a meditací, nebo teda meditací a tantry. A ještě jsem něco zapomněla, to už je asi všechno. A řada další. No ne, tak v podstatě je tam a kurz hlavně astrologie. Hlavně se tam jedná o prostě kurz výkladu tarotových karet, kurz astrologie, kurz meditací, že jo, k tomu kurzu meditací je tam vlastně kurz, že je to vlastně jako meditací a tantry, plus jako když se někdo chce jako naučit nějak magii nebo čarovat nebo tak, jo, to tak vlastně to všechno se dá říct u té první konzultace, která je zdarma, jo, to všechno se můžete u nás naučit, jo, prostě hlavně ta meditace, cvičení, potlačení stárnutí, potlačení, to je to, až jako my tam mluvíme o nesmrtelnosti, když jako nevím, jestli se mnoho lidí dožilo nesmrtelnosti už u nás, nebo ještě moc ne. Ne, budeš první. Jo, asi jo, no. No, uvidíme, no, ale to musí být určitý časový ten nějaký interval, že jo, jako nekonečný, co jim asi. No dobře, tak to až se bude slunce tady měnit v toho červeného obra a bílého trpaslíka, tak se zase přihlásíme jako znovu a už jako budeme mluvit o kurzu nesmrtelnosti. No takže pokud si chcete cokoliv tohle objednat, podívejte se hlavně na www.argony.com. No. Přesně tak. A to je všechno. Ahoj.